ještě dneska ukážeme takovou ukázku víceméně jenom resuscitace, ale chceme seznámit s tím, že existuje služba First Responder, to znamená, jsou to lidi z HAP, především záchranné služby a lidé vycvičení z hasičského záchranného sboru, už někteří, kteří mají aplikaci ve svých telefonech, musí být stále připojení, musí být hlídání vlastně navigací. A naši dispečeři, pokud vysílají nějakou posádku na místo zásahu, mohou vyslat tuto zprávu těmto first responderům. A pokud některých z nich se nalézá v okolí, pak potvrzuje tuto zprávu, že na místo se dostaví. Takže uvidíte, jak to funguje ve skutečnosti. Zde máme modelovou situaci. Někde na ulici, na náměstí, dneska tady v Petrici, nám leží figurina, která nám mitiguje toho člověka zraněného. Přichází nějaký občan, který vidí, že na někdo leží, takže se na něho podívá, zjistí, že je bezvědomý, proto ho uloží na záda a zakloní mu hlavu, aby zajistil jednoduše dýchací cesty. A pak zavolá záchranku na tísňovou linku 155. Na lince 155 dispečer přijímá tuto výzvu a samozřejmě vidí, že je to live, proto dostává ten first responder tuto zprávu. Vidíme, že byl tady někde účastníkem tohoto vystoupení. Naše kolegyně, která byla tady, již se zúčastnila takové akci dvakrát tady v Týnci. Takže dobíhá na místo, může být vybavena nějakými pomůckami, akorát tuto chvíli je vybavena automatickým defibrilátorem, který máme k dispozici, takže může použít automatický defibrilátor. V mezidobí samozřejmě naše posádka, ta nejbližší, která je, dostává výzvu a může se dostavit na místo. Takže my zase namodelujeme situaci, sanitku máme již tady, takže stojí, bliká, hrouká, dojíždí na místo, takže už přijede kvalifikovaná posádka, která vystřídá toho lajka a first respondera, kteří již poskytují první pomoc na místě. Takže vidíte, že tady first responder poskytuje první pomoc, nyní přichází již posádka s plným vybavením vozidla na LLP. Je to posádka bez lékaře, takové máme většinu, protože lékaře je všude málo. Takže přichází v první řadě posádka bez lékaře, řidiči váží nosítka, záchrana naši dýchací techniku začíná ventilovat, mají monitor s defibrilátorem a přivážejí další zařízení specializované, kterou je přístroj Lukas, sloužící nepřímé srdeční masáži. Takže ušetříme jedny ruce k tomu, abychom nemuseli mít vlastně živou osobu, ale tento přístroj nám zajistí to stlačování hrudníku, které je jednak fyzicky náročné a jednak, když slápneme, tak ta efektivita toho, té masáže se zhoršuje. Přístroj nezná bratra, asi je pouze tou rychlostí, kterou má nastavenou, tak jak jsme mu nastavili kodem na zmáčku. Takže můžeme klidně resuscitovat pro zatím nejdelší resuscitaci, máme 3-hodinovou. Můžeme samozřejmě s tímto přístrojem za neustále masáže vést do zařízení. Konkrétně tady v Třinci máme první tři případy, kdy dovážíme pacienta, který je stížen poruchou akce srdeční. Pravděpodobně se zjišťuje, že se jedná o infarkt a proto je transportován na nemocnice na Podlesí za kardiocentrum, kde je mu poskytován za kontinuální masáže, zásah na jeho srdečních cévách a pacient přežívá. Máme první dva úspěšné takové zásahy a tyto pacienti přežívají, odešli na plném zdraví z domu. Takže máme první příklad, jak daleko můžeme vlastně pokračovat. Tady vidíte, jak klasicky pacient pravděpodobně nedýchá, nechceme vám tady kazit výhled, takže vidíte, jak přístroj vlastně masíruje bez nás, nepotřebuje nás jednoduce jsme ušetřili. A jak bychom pokračovali, plně situaci, kterou můžeme ukázat, nemá tuhletu ukázku. Každý si samozřejmě může přijít sem, vyzkoušet, jak to vypadá vlastně ručně, toto stlačování hrudníku.
jak zajistit pacientovi laický východ si cestu. Takže pozýváme vás tady. Kromě toho, my zde předvedeme, máme chvíli hodně světla na našem notebooku, funkci a činnost na dispečinku IBC dostávě Matipejna. Takže zbu vás návštěvám tady u nás jednotlivě, abyste si mohli vyzkoušet všechno, co je tu techniku, kterou tady máme k dispozici. Takže pozvání platí celé dopoledne. Děkuji. Děkujeme za pozvání, které platí celé dopoledne, no a samozřejmě platí to, co dáte.